Pěkný den vám všem přeju a vítám vás u naší další biblické hodiny, ve které se chceme připravit na Boží slovo, konkrétně na Evangelium 13. neděle v liturgickém mezidobí v roce 2021. Je to úryvek z Markova Evangelia 5. kapitoly v jejího závěru. Evangeliu slyšíme o dvou událostech, o uzdravení ženy a o vzkříšení dívky. Je tam nejprve řeč o představeném synagogi, který zve Ježíše, prosí jej, aby k němu přišel z svého domu. To je úplný opak toho, co si přáli, když se lidé, když Ježíš uzdravil posedlého a tenkrát ho prosili, aby od nich odešel. Představený synagogy se jej nebojí pozvat k sobě domů. Dost možná i věděl, že to nebude bez problému, protože Ježíš už byl lidově řečen na černé listině. Dcerka tohoto představeného má věk na vdávání, protože 12 let se už považovalo za vstup do dospělosti. Víme to v souvislosti třeba s Ježíšem, malým 12-letým, který se ztrácí v chrámě a poučuje druhé. Takže to byl věk, kdy třeba muž už mohl číst v synagoze Boží slovo. Tato dcerka představeného má tedy věk, kdy už by měla být téměř dospělá, kdy už by měla rozhodovat i sama o sobě. Nicméně je nemocná, je v ohrožení života a proto její tatínek prosí Ježíše o pomoc, a to slovy vlož na ní ruce. Asi to zná, Ježíš častokrát vkládal ruce na třeba slepého a uzdravil jej z jeho slepoty. A proto také prosí o toto gesto. Ježíš Kristus jde, ale nespěchá. To je velmi zajímavé, protože nikdo z okolí neví o tom Ježíšovu záměru. Ježíš ale o tom ví a ví také, že ještě čeká jedno setkání, jedno důležité setkání. Tlačenice kolem Ježíše. Ježíš Kristus nemá žádné soukromí. Když se na vás tlačí stovky lidí, těžko o něčem takovém mluvit. Pravděpodobně na Ježíše doléhaly i tisíce prozeb. Ti lidé kolem něj nešli netečně. Tlačili se na něj, protože od něj pravděpodobně i něco chtěli. Jistá žena se bojí Ježíše oslovit. Možná proto, že je zcela bezradná ze své nemoci. Možná je to i proto, že se za svou nemoc stydí, jde o ženský problém. A tak si řekne, že se aspoň dotkne Ježíšových šatů. Nesmíme to chápat jako fetiš, jako by Ježíšovy šaty měly uzdravovat. Vzpomeňme spíš na apoštola Petra a na to, jak se ve Skutcích apoštolských píše, že uzdravoval nemocné jenom tím, že na ně padl Petrův stín. Spíš bychom, než o fetiši, měli mluvit o moci Boží, která vyzařuje z Ježíše, z apoštolů, že moc Boží není nic ohraničeného, nic, co by bylo skrytého v lidském srdci a nemělo přesah. Stejně tak, jako i o lásce se musí mluvit, jako o něčem, co se vyzařuje. Jako by se mělo říct, že člověk, který miluje, je plný lásky, sálá jakési to zvláštní lidské dobro kolem sebe. Nejinak tomu bylo i s Ježíšem. Ale podobně jako u vkládání rukou, i u této ženy nemocné byl pravděpodobně takový pocit, že když se vloží ruce nebo dotkne šatů, že tento fyzický kontakt je víc než jenom kontakt slovní nebo ten virtuální, bychom řekli. Dotyk je důležitý symbol. My všichni lidé víme, že dotknout se někoho je zvláštní symbol. Může to být ve zlém, když člověk udeří druhého, ale může to být i v dobrém, když se někoho, koho máte rádi, jenom tak pro nic a nic dotknete tím, že ho pohladíte. I toto zanechává v člověku velice hluboké, krásné pocity. A zároveň se i říká, že dotyk je jedním z posledních smyslů, který odumírá v lidském umírání. Ať už je to jakkoliv, žena se Ježíše dotkla a Ježíš poznal, že z něj vyšla moc. To jenom potvrzuje, že Ježíšova moc a láska nejsou ukryté v jeho srdci, že vyzařují a on ví, komu je rozdává.
Ježíš Kristus není anonymní lampa, která by zářila a nevěděla, kam paprsky této lampy dopadají. On ví moc dobře, kdo z něj čerpá, kdo jej prosí, kdo dostává. Nejinak je tomu tedy i v tomto případě. Člověk častokrát, když rozdává dobro, zjistí až mnohem později, komu, kdy a jak pomohl. A to je možná i dobře, protože my lidé nejsme schopni i hned poznat, komu pomáháme. Je to dobře proto, že v nás pak neroste žádná pýcha nebo nezdravé sebevědomí. Jsem to já, kdo tomu druhému pomohl. Zatímco Ježíš Kristus, ten dokáže vnímat okamžitě to, komu pomáhá, protože on je jiný než my jiného založení. A zároveň tedy vnímá konkrétního člověka i v té velké tlačenici. My lidé pro něj nejsme šedou řekou anonymních lidí, kteří se valí kolem něj. Ježíš Kristus tedy vnímá lidi jako konkrétní jednotlivce i v tom nepřeberném davu. My jsme pro něj boží lid, nikoliv dav. O pohanech se říkalo, že to jsou lidé bez jména, tedy lidé bez identity, bez tváře. Zatímco církev jsme lidem božího jména, jsme Kristovým tělem, takže nás lidi vnímá Ježíš Kristus konkrétně, individuálně. A to je také něco, na čem jsme u lidí zvyklí, kteří když nás po letech potkají, tak si marně vzpomínají na to, kde nás potkali a jak se jmenujeme. Když se pak Ježíš setká s ženou, i přesto, že apoštolové jsou podívení nad tím, že se ptá, kdo se ho to dotkl, přesto on se nenechá odradit jejich námitkou a setkává se s ženou. Žena mu vyznává celou pravdu. Představme si, že v tom obrovském reji, v těch lidech, v těch dotazech, těch prosbách, které se tlačí všechny na Ježíše, Ježíš věnuje celým srdcem pozornost ženě. To je velké umění, umět se někomu věnovat celým srdcem. Pokud mu chceme pomoct, věnovat mu svou pozornost, svou mysl, svůj aktuální čas, aby ten člověk pocítil, že se mu skutečně věnujeme v této zemi nějak pomoct podle svých možností. Ježíš Kristus každého z nás zná, on zná naše problémy. My mu nemusíme nic říkat a i Písmo svaté říká, Bůh nepotřebuje, aby mu kdokoliv z nás něco vysvětloval. Ježíš se nás ptá a chce, abychom mu řekli své problémy a své touhy, proto abychom v tom vyjádřili svou svobodu, svou touhu po uzdravení. Ježíš Kristus nám tedy pomáhá tenkrát, když jej o to prosíme, když o tu jeho pomoc stojíme. Ve stejném smyslu nám také odpouští hříchy. Ve svátosti smíření jej, tedy Ježíše, neinformujeme o tom, co jsme kdy provedli, ale spíše mu dáváme najevo, že se toho, či onho chceme, z jeho pomocí zbavit a obdržet jeho milosrdenství. Takže vyznat své hříchy, svůj život Ježíši Kristu je výrazem velké důvěry dítěte k otci. Je dost možné, že s touto dětskou důvěrou vyznává svůj život žena Ježíši, protože je bezradná, je bezmocná, tak jako malé dítě, které si neví rady. Ježíši oslovuje slovem dcero. Je to krásné, jemné oslovení, až bychom řekli něžné. On ji vnímá jako své dítě, svou dceru. Možná to slyšel i ten farizeus, nebo poslové od toho farizea, když slyšeli, že Ježíš oslovuje tu paní dceru a věnuje se jí. Jak mu asi bylo, když on svou dceru doma má nemocnou mnohem možná hůře, než byla tato paní. A najednou tento farizeus dostává zprávu, neobtěžuj mistra, tvá dcera už umřela. Co se mu muselo honit v hlavě, to si představit nedokážeme. Když tady se věnuje dceři, která ji zdržuje od záchrany života jeho dcery. Ježíš Kristus ale opět v tomto velkém rumraji kolem něj zaslechl, o čem se tady mluví. Ježíš Kristus má schopnost vnímat i ten nejtišší lidský hlas, nejtišší, nejhlubší lidskou prosbu. Vůbec se nemusíme bát, že by nás Ježíš v tom obrovském davu tohoto světa někdy přeslechl. Ježíš tedy slyší šeptání poslů onomu farizeovi, slyší lidské slovo a říká mu neboj se, jen věř. Opět reaguje. Ženu jakoby nechává už stranou a jde do domu onoho farizea. Tam ovšem bere sebou jenom několik svých apoštolů. Ty zve totiž do chvíl svého intimního setkání se svým otcem, nahoře Tábor například, nebo i v Getsemanek je zve ke své modlitbě k otci, tam tedy bohužel usnou.
Ale tady jim dává najevo, že při chvíli vzkříšení, která je velmi intimní chvíli, poněvadž Ježíš tady dává život, tak zve jenom tyto tři. Rozruch a pláč jsou symbolem židovského soucitu. Není to tedy jenom jakýsi pláč pro nic za nic. Je to výraz sounáležitosti těch, kteří znali onoho farizea a jejich rodinu. Ježíš tam říká zajímavou věc. Nebojte se, dítě spí. Pro Ježíše Krista je smrt něco jiného, než pro nás, pro lidi. V tom okamžiku ale se pláč i hned změnil v posměch. To je velmi zajímavé. Jaký to byl asi pláč a soucit, když okamžitě byli ti plačící schopni se Ježíšovi smát, vysmívat? O čemže to mluví? Ježíš Kristus s nimi nediskutuje, nic jim nevysvětluje, možná právě proto jejich povrchnost. A všechny vykazuje ven. Kdyby nechápali, tak by jim to určitě vysvětlil, tak jak to Ježíš dělal s apoštoly, když se ho ptali, pane, co znamená to podobenství? On jim to vysvětlil v soukromí. Možná kdyby tady tito lidé se ptali, a co ti myslíš, tak by jim to taky vysvětlil. Ale protože jsou ironičtí, neupřímní, tak s nimi nediskutuje. To je také velké poučení pro nás. Ježíš Kristus tam ponechává svědky, rodiče onoho dítěte a své společníky. Bere děvče za ruku. Nevkládá tedy na ní ruce, jako na nemocnou, ale bere jí za ruku a pozvedá ji. To je zcela jiné nové gesto. Říká Talita kum, v jejich řeči, tak aby tomu rodiče a všichni rozuměli, děvče, pravím ti, vstaň. Ale dočetl jsem se, že tato slova se mohou vztáhnout i na podobná slova uvedená v knize Písně písní, kde se mluví o lásce snoubence a snoubenky těmi nejněžnějšími slovy. Takže tady Ježíš může vložit do těchto slov oslovení nejenom děvče, ale dcero. Něco v tom nejněžnějším slova smyslu. Tím, že ji pozvedá za ruku, jako by ukazoval, že ji zvedá ze země, což bude budoucí odkaz na to vstát z mrtvých, poněvadž hroby byly ve skalách v zemi. Všichni byli úžasem bez sebe. A to je dobré znamení. Proč? Protože ten, kdo má víru, má také otevřené oči. A ten, kdo má otevřené oči, dokáže vnímat Boží lásku. A ten, kdy dokáže vnímat a pozoruje ji, je zcela bez sebe. Protože vidět Boží lásku, zahlédnout-li v tomto světě, zahlédnout v tomto množství dojmů a věmů, které se na nás tlačí, způsobuje téměř zástavu dechu, než kvůli zástavu srdce, kdy člověk nedýchá nad tím, jak je Boží láska krásná a jak je Boží působení v tomto světě nádherné. Problém spíš nastává v tom, že neumíme to, co Ježíš. V tom davu, v těch mnoha slovech kolem nás, vidět to konkrétní, to pravé, to potřebné. Ježíš Kristus má ještě jedno přání, nikomu o tom neříkejte. To je přání možná pro nás trošku úsměvné. Vzkřísíte někoho z mrtvých a pak té rodině řeknete, nikomu o tom neříkejte. Je to paradoxní přání. Ježíš Kristus ale ví, co říká. Ví, že je potřeba a je čas, aby řekl, jděte a hlásejte. Je čas, kdy řekne, nikomu o tom zatím neříkejte. Vzpomeňme i na to, jak to říká svým společníkům, když s nimi kráčí z hory proměnění. Také o tom zatím nikomu neříkejte. Nesnad o tom, že by se to lidé nedozvěděli, ale spíš proto, že by tomu nerozuměli. No a závěr tohoto zázraku spočívá v tom, kdy Ježíš říká, dejte jí najíst. Čeká jí dlouhá cesta, bychom mohli říct. Stejně jako prorok Eliáš dostává od Boha jídlo přes havrany, protože jej čeká daleká cesta. Nejde tedy jenom o to, že by to dítě mělo hlad, ale jde o to, jako by Ježíš chtěl říct, život ti vracím proto, abys mohla jít dál a aby ses i ty stala mou učednicí a světlem pro tento svět.